Takže já teda u mikrofonu vlkařku týmu VKSG Brno, Lucí Herbočkovou. Lucko, jak se vám dneska hrálo a kdybyste měla srovnat ten zápas třeba s těma předchozíma z Brostějovy a z Ostravou? Tak tenhle zápas byl hodně nahecovaný a myslím si, že jsme dneska lépe přihrávali než s Brostějovem a s Brostějovem jsme byli více vystresované, protože jsme přece hráli proti prvnímu týmu v extralize žen, ale myslím si, že jsme dneska měli velkou možnost vyhrát alespoň jeden set a pokazili jsme si to svýma chybami v posledním koncovce. A vy jste ještě loni hráli první ligu žen, pak jste postoupili tady místo Liberce, věkem jste ještě většina juniorky, jak je to hrát proti těm o tolik zkušenějším týmům a kvalitnějším? No, je to, rozhodně sbíráme zkušenosti hlavně do juniore, kde doufáme, že to bude hodně lepší. Sice dostáváme na zadek v extralize žen, ale myslím si, že to bude postupem času lepší a lepší. A jaké máte vlastně cíle pro tu vlastně premiérovou sezónu tady s Mesto Elitou, co po vás trenér chce a jaké máte tady hlavní pokyny pro ty zápasy s těmi úplně špičky z České republiky? No, máme povinnost vydat nejlepší výkon a hlavně udržet extraligu v Brně. Dobře, děkujeme, hodně štěstí do zbytku sezóny.